Takže zdravím kytaráky, opět. A teď trošku mimo ty arpeggia, pod jedním videem se tam strhla taková ohnivá diskuze o tom, asi napravím ty brýle, aby se neleskly. Když jsem se pustil do takového projektu, jako je někoho učit hrát na kytaru, ještě k tomu kytara po lopatě, takže bych se měl držet zažitých termínů nebo hudebního jazyka, který je všem blízký na celém světě. Takže já jsem tam pod tím videem nějakým způsobem oponoval, když zdůraznil, proč já akordu neříkám dur a říkám mu major, minor. Veme si, že si myslím, že spoustu kluků, kteří se zajímají o kytaru, koukají na anglické videa, nikde neslyší, že by akordu řekli, že je durový nebo molový, řeknou mu, že je major nebo minor, to znamená major nebo minor. Co se týče sedmiček, pokud napíšeme sedmičku, to znamená, napíšu G7, myslí se s malou sedmičkou, to znamená přirozeně, a pokud se napíše maj, tak to znamená major s velkou tecí, že je ten akord a je tam česky zase durová velká sedmička, jo. Jo, že máme quint akord a v tom quink akordu se dostaneme k zápisu sus, což jsou polohy od daný tercie, velký nebo malý, česky zase mol nebo dur, velká durová, když budeme mít C dur, že jo, tak máme C, E, G, a když bude cmi, má molový C, takže tam nebude E, ale bude tam S. Jo? Takže asi tak. Takže sus asi vypadá tady tím způsobem, já to ukážu na G majoru, česky zase já vám za chvilku vysvětlím, proč se nechci říkat akordům dur, což mi teda některý lidi za to atakovali, že to asi neříkám správně tak, jak je vyučují na lidové škole umění nebo na AMU. Takže já to ukážu na tom G majoru, jak teda vypadá sus. Hodně používaný v jazzové muzice. Jinak se tomu taky říká pozastavený akord. To znamená pozastavený proto, že nehrajeme jeho patřičnou terci. A pokud v Gčku hrajeme, to znamená prima, sekunda, když hrajeme v souzvuku jeho sekundu, je to sus dvě, to znamená jedna, dvě, tři, čtyři, pět je kvinta, to znamená. Jo. Takže my, když jsme ten akord hráli v položení sus, teda sus dvě, hrajeme G a jeho kvintu. Tak budeme hrát, pak je klasický kvint akord, kdy hrajeme C, H a D. Pak budeme hrát sus 4, což terci nahradíme kvartou a klasický se tam zahrál sus 2 a sus 4. Proč já nerad říkám česky akordům durový? Proč je říkám major nebo minor? Máme nějakou tvrdost stupnice. To znamená, máme durovou a molovou stupnici. To je řada tónů, který mají mezi sebou nějaký interval. Jo, takže durovou C-dur máme 3,5 tón, pak máme 4,5 tón. To je tvrdost durové stupnice.
Stupnice je co? Když mluvíme o tvrdosti, je to melodie. Jo, pokud hrajeme po jednom tónu, je to melodie. To znamená, my máme nějakou řadu tónů, které jdou za sebou. A jako tvrdosti označujeme C-dur. To znamená, 3 půlton, 4 celý půlton je pro nás tvrdosti stupnice. Molová je, jak už jsem říkal, že malýmu C se říká přirozený ámol stupnici. To znamená, že vezmeme a snížíme to Cčkovo raz, dva, tři půl tóny na tón A. A to je přirozený mol, kdy máme základní tón, celý tón, půl tón, celý, celý, půl tón, celý, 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 půl tón. Takhle nám v těch intervalech vychází ta klasická molová stupnice. Tudíž stupnice nám říká co? Že je to melodie. A proč my v češtině, jinde jsem se s tím nesetkal, my akordu, když vemu a zahraju C harmonicky, harmonicky je, když dochází ke souzvuku více tónů, my mu říkáme C dur. Samozřejmě, pokud my si nadepíšeme v osnově C-durovou stupnici a zahrajeme tam jeho příslušný akord v tom prvním stupni, kde nám začíná ta melodie, ty durové stupnice, ta tonika. Tonika se říká tomu prvnímu tónu, tak můžeme tomu prvnímu akordu, který představuje tonálnost té stupnice harmonicky, můžeme ho nazvat. Jde tomu C-dur. Ale pak najednou nám tam přijde A, my mu říkáme Amol. A my máme samostatnou Amolovou stupnici, pak tam máme F major. A my mu říkáme F-dur. A F-durová stupnice má přece jedno Bčko. Pak tam máme G s velkou tercí. A my mu říkáme G-dur. A to má zase jeden křížek. A jinde ve světě se tomu říká G major, F major, C major. Když půjdeme do Amy, tak se mu říká Amy, nebo Amy, teda. Jo, s malou tercí, to znamená s velkou tercí, Gčko s velkou tercí, Amy s malou tercí, Dmy s malou tercí a tak dále. Nevím, co je na to nepochopitelného. Proč já bych akordu měl říkat melodicky, melodicky, protože stupnice je melodická. Není harmonická. A harmonická ještě kdy, když my ty tóny, které v těch intervalech skládáme na sebe tercí a kvartou, teprve získáváme souzvuk v té dané melodické stupnici, ať je tvrdá nebo měkká. A nemůžeme té dané stupnici tvrdit, že tam hrajeme G-dur, když budeme hrát v C-durový stupnici nebo v A-molový, že tam hrajeme F-dur, G-dur, D-dur, který má dokonce dva křížky, který se pohybuje plně v jiný stupnici. A pozoruju to, že se to děje jenom v naší terminologii. Když se podívám, já nechci do češtiny zavádět cizí výrazy, jako třeba anglický, kde jsme Češici, aby jsme na sebe mluvili česky a rozuměli jsme si, tak nechci zavádět anglické výrazy, ale když se podíváte na YouTube, na běžný kytarový školy, tak tam nikdy neslyšíte, aby akordu řekli, že je durový nebo molový. Děje se to jenom u nás. A to, že já teda se snažím ty lidem nemotat hlavu a líp se učí, když začne akordu říkat nesmyslně stupnicí, která v tom daném sledu akordů nebo v té stupnici, v které my se pohybujeme, říkal nesmyslně stupnici, která se tam neobjevuje. Jo, jestliže budu hrát C, Amy, F, G, pohybuju se na melodické škále té stupnice pořád v C-durové stupnici. Jo.
A proto já nemůžu, když tady hraju F, mu říkat, že hraju F dur. Protože F dur patří úplně do jiné stupnice. Když by jsme ho vzali samostatně, jako když by byl jako tónika, když by jsme měli F durovou stupnici, já ho můžu nazvat jako F dur. Jako první základní akord z té stupnice. Melodický. Ale nikoliv harmonický jako v C duru. Protože my ho nemůžeme rozlišit harmonicky v tom C-durový stupnici. My ho nemůžeme harmonicky zařadit do F-duru, protože my to stejně to Bčko nemáme. Když bychom měli klasický C7, jakože C7 má Bčko a sedmičku, tak už v C7 nehrajeme v C-durový stupnici, a hrajeme v F-durový stupnici, protože tam je to Bčko. To už je jiná stupnice, jo. Takže to jen to nechám, to si myslím, že jsem nějak osvětlil. Jinak tady k tomu SUS se myslím to řekl jednoznačně. Pokud bychom to brali vlastně jenom na dvou hlasech, tak je to jednoduchý, že G a G, to jsou vlastní tóny, pak jde sekunda, Ačko, tercie není nic, SUS 4 a SUS 5, jo. Klasicky G5 ví každý, co je, to je kvinta, že jo. Takže power akord G5 4 je, jo, je to jenom daný počtem, jo, 1, 2, 3, 4, že ty políčka nebo ty tóny jsou označení čísly. O nic jiného tam nejde, nebudeme si říkat název toho tónu a budeme si říkat místo názvu toho tónu číslo, jo. To znamená sus 2, to znamená G a A, tercie je přirozená a sus 4 je čtvrtý tón, raz, dva, tři, čtyři, to byla kvarta. Sus 4 bude GC, jo. GC a kvinta. Jo, asi tak. Myslím si, že tím by se solák nemusel nějak extra zatěžovat, protože tyhle ty akordů nebo harmonický, je to vlastně pozastavený akord, kde se to hodně často využívá v jazzu, kde pravou rukou se hraje něco jiného, základní akord, a rozkládá se potom tady do těch různých poloh. Jo. Já jsem někde ukazoval, nebo mám v basu, kde ji takhle hraju. Jo. Tady je v tom pozastaveném akordu. Jo. Jo, tak se často hraje basa. Dnes jsem tam zahrál všechny susy, jo. Jistý zvětšený o půl tónu, jo. Takhle v tom jazzu, to je vlastně jazzová stupnice, jo. Jo, jsou tam, to je v susu. To znamená, že když bych to rozkládal z toho power akordu, jo. Power akord nám říká, že nám nedefinuje tvrdost stupnice, a to je, že tam chybí tercie, jo. Vždycky tercie nám udává v tom harmonickém akordu, do jaký rodiny harmonický patří, nebo ty stupnice, jo. Takže asi tak si myslím, chtěl jsem nějak narovnat ten dohad pod tím videem, že lidi mě tam, nebo pár lidí mě tam upozornilo na to, že když jsem se pustil do takového velkého projektu někoho učit na kytaru a zanedbávám naší terminologii, že bych měl mluvit stejným jazykem, tak se lidem říct, že zrovna ten náš jazyk se mi nelíbí v té hudební nauky. Jo. Ať si o tom myslí každý, co chce, ať si každý najde vlastní prameny toho názvosloví, nebo co je harmonie, co je melodie, co je souzvuk akordů, dvojzvuků, trojzvuků, čtyřzvuků. Jo, pokud máme klasický trojzvuk, je to kvint akord, pokud je to čtyřzvuk, tak jsou to sedmičky, nebo to má velký nebo malý, to znamená, pokud je tam máj,
je to durová sedmička, pokud není napsaný maj jako major, a major vždycky velký a minor je malý, tak je to molová sedmička, jo, a pokud je to už víc, tak přes 5 tónů se tomu říká bar. Já si ještě pamatuju, že durový akordy, česky durový akordy se psaly s velkým písmenem, to znamená C-dur se psal velký C, a když to bylo cmy, tak se psalo s malým. My se začalo používat možná někdy v 30. letech, kdy se tady nepoužívalo cmy jako minor nebo major. My nadepisujeme akordy cmy nebo maj, ale přitom akordy furt nazýváme dur nebo mol. Jo. Tak je jasný, že jestliže napíšu C maj, tak to maj mi říká, že je to major. To znamená velká sedmička. Jako když napíšu C major, tak je jasný, že je velká tercie, jo. A jestliže napíšu C maj 7, tak mi je jasný, že tam je durová sedmička v obráceně. Ale základ na tu kytaru jsou asi ty sedmičky, devítky, což jsem před předešlých videích říkal, že to bohatě stačí. A pokud já hraju arpeggia do česky rozložený akordy, tak jsou ještě dimenzované akordy, které mají na sobě postavený buď velkou terci nebo malou terci, což jsou vlastně sedmičkové akordy nebo dimenzované akordy, ale když je zahraju za sebou a dám tam to lomítko, to má přirozený tu primu toho akordu, ten základní akord, tak mi z toho víte sedmička. Jo. A tady jsem se dohodoval o tom. Když budeme stavět na durový stupnici akordy, to znamená od C duru, jo, tady máme ten dmy, ten dimenzovaný akord, je to vlastně hmy 5/7, ale já říkám, že je lepší. Že je lepší pro toho slováka, aby to bral jako G7, jo. Takže tu máme F, to je triton toho háčka. Takhle máme G7. F, H, G. Tady máme kvartu Gčka, to Dčko. Tady máme háčko. Až půjdu ještě o jeden tón, tak mám plnou G7, ne? A proč já bych tomu měl říkat H mi 5/7, jo? Když je to vlastně G7, když to budu hrát jako otevřený arpeggio, jo? Takhle. Pro mě je to G7. Ale pokud já to zahraju bez toho lomeného Gčka a zahraju to jako harmonický akord budiš, ať si tomu říká, každý říká, co chce, ale pokud mi tady někdo bude hrát G7 a já tady zahraju to hmy 5/7, tak to zní nemli stejný, akorát tam nehraju to Gčko. Nehraju tam tu primu toho Gčka, jo. Nic víc. A takhle se to prostě ve škole učí, a dobře, harmonický akord takhle zapsaný budiš. Je to H5/7, ale budu se o tom dohadovat. Pro mě jako pro soláka, který vyhrává arpeggia při 6 strun, takže pro mě je to furt G7. Nic jiného, protože pro mě i G7 funguje jako samostatná stupnice. Tudíž ty tóny, které tam jsou, v tuto dimenzovaném akordu, jo, na tom sedmém stupni, v té C-durové stupnici je pro mě G7. Nic víc. Jo, jako když budeme hrát. To G7 tam prostě patří. Jo. Nějaký. Tady se takhle hraje. Jo.
Ty dám tam to Gčko, mám G7. Takže asi takhle. Jsem chtěl narovnat trošku ten spor. Já už jsem říkal, myslím, to první nebo druhý video, já nemám klasické vzdělání, nemám ani lidovou školu, všechno jsem se učil sám, nebo mě to učili starší kluci, kteří už byli vyhraný, hráli v kapelách a možná i nějakou školu měli, ale to, co já jsem zvěděl, to předávám, něco jsem se doučil, zápis do not a akordy, že jo, jak se píšou, ale vesměs, když si vezmeme, máme přes 700 akordů, a který solák nebo kytarista se bude učit. Tak já říkám teorie. Praxe často vyvrací teorie, protože mi ty akordy v životě ani potřeba čekat nebude. Slíbil jsem, že to video udělám, takže já tam, kde ten spor byl, dám odkaz, aby se na to ty lidičky podívali, jak to myslím nebo nemyslím, nebo jestli mám nebo nemám právo někomu předávat vlastní zkušenosti. Já nejsem učitel, já chci jenom předávat, jak se naučit systematicky solovat na kytaru, jak hrát arpeggia a tak dále. To je asi to, co já bych chtěl předat. Pokud někdo má pocit, že trošku tu teorii naší komory, ať si zvolí jiný kanál, nebo ať jde do lidové školy, nebo pokud dělá AMU, tak konzervatoř, tak se drží konzervatoře. Takže tam bude dělat zkoušky, ne u mě. Harmonický akord a rozložený akord, to jsou dva způsoby, jo? Harmonie a melodie. To jsou dva různé termíny a dva způsoby hraní na ten nástroj. Já se snažím předat, jak hrát ty melodie, to znamená ty rozložené akordy. Vám to hraje a kdyby nějaké připomínky pod video a doplním, tak. Tak ať se daří.